Tenhle příběh asi všichni znáte. Nějaká firma vymyslí produkt, který je hodně zajímavý, a chytne se toho další filuta, který ho bezostyšně skopíruje. Často je ten filuta z Číny. Občas je takový kopírování nesmyslně rychlý a třeba u AirPods Pro trvalo asi týden, než se na trhu objevila jejich fejková kopie. No a občas to trvá trochu díl. Na jednu věc ale můžete spolehnout. Jakmile máte unikátní a zajímavý produkt, tak vám ho 100% někdo skopíruje. Třeba jako v případě Samsung Galaxy Buds Live. Strašně zajímavý unikátní sluchátka, takový malý fazolky do uší, který jsem na AliExpressu našel v týhletý jejich šílený kopii. A tohle je kopie 1:1. Partner dnešního videa je služba Tiply, cashbackový portál pro nákupy na internetu, kdy se vám z každého nákupu vrátí několik procent zpátky. Detaily máte v popisku dole pod videem. Když o něčem řeknete, že je to kopie nějakého produktu, tak to osobně vnímám ve třech rovinách. Za prvý to může být jenom volná inspirace. Například původní Apple AirPods inspirovali spoustu výrobců k výrobě hodně podobných sluchátek, například Huawei FreeBuds. Ta podobnost je tam jasná. A na druhou stranu jim nemůžete upřít, že tam mají nějaký vlastní designový prvky, nějaký vlastní řešení, takže se to nedá označit za úplnou kopii, ale ta inspirace je zřejmá. Druhá rovina je už snaha o napodobení toho samotného produktu ve více rovinách. Nejenom ta samotná funkčnost a ta myšlenka, ale opravdu i ten průmyslový design. Takže zase třeba ty klasické kopie Apple AirPods, které třeba nebyly úplně perfektní, protože byly větší, nebyly tak dobře zpracovaný, takže ty sluchátka vypadaly hodně podobně, skoro stejně, ale na první pohled to rozpoznali, že tam je něco špatně. No a pak je tu samozřejmě třetí kategorie, ta extrémní, kdy se snažíte nejenom skopírovat ten samotný produkt, ale doslova vykrást všechno, co se dá. Design, konstrukci, nápad, název, značku, logo, krabičku, přelepky a dokonce i sériový čísla. No a dnešní video je ten třetí případ. Tahle čínská kopie Samsung Galaxy Buds se snaží vykrást úplně všechno, co je jenom možný. A je to na první pohled vidět už z té samotné krabičky. Kdybyste neměli ty dvě krabičky vedle sebe, tak nemáte šanci poznat, že se jedná o neoriginální sluchátka. Tak když to máte vedle sebe, tak vidíte, že font je jiný, až ta neoriginální krabička je o malinko větší. A když ji vidíte jenom takhle samostatně a podíváte se, že vzadu máte kompletní potisk, úplně stejný jako na té originální krabičce, a na spodu dokonce veškerý čísla, včetně sériového čísla těch sluchátek, tak sakra, tohle, když dostanete do ruky, tak nevíte, která by. Dokonce i ta bezpečnostní plomba je úplně stejná. A kdybyste neměli ty dvě krabičky vedle sebe, tak běžný uživatel nemá šanci poznat, že se jedná o fejkový sluchátka. Já jsem si něco jako seriálček, aby jsem si tam mohl ověřit to sériové číslo. Vypadá to, že nemá, což je docela škoda. Tady tu funkci nabízí například Apple a je to hodně šikovný, když chcete ověřit, jestli je nějaký zařízení pravý nebo není, nebo jak je třeba vůbec starý. Tak jo, jdeme se podívat dovnitř. Tohle jsou úplně nový originální Galaxy Buds Live, protože ty předchozí jsem půjčil kamarádovi a on mi je shodil do záchoda. Takže informace pro vás, tyhle sluchátka neplavou. Tak, pojďte ven, takhle pěkně v bílé barvě, stejný jako jsem měl předtím. No a uvnitř už samotný Samsung Galaxy Buds Live. Strašně příjemný, unikátní sluchátka, takový malý fazolky do uší, ale pozor, v žádném případě nekupujte kvůli aktivnímu noise cancelingu, dělejte jako kdyby tam vůbec nebyl. Jestli chcete vědět proč, podívejte se na moje předchozí video, odkaz máte tady nahoře, a teď se jdeme podívat na tu fejkovou kopii. Takže fejkový Galaxy Buds Live. Máme tady v tom bronzovém provedení, jsem fakt zvědavý, jak budou vypadat. Balení vypadá hodně podobně, dokonce i ta krabička má stejný nápisy. V té malinkatý krabičce se u těch fejků nachází USB-Cčkový kabel na nabíjení a dvě takovýhle náhradní gumičky. V porovnání s originálama úplně stejný. Taky tady máme nabíjecí kabel a dvě náhradní gumičky na ty sluchátka. Jako balení fakt dobrý. Těžko bych rozpoznal, že se jedná o fejky, ale hlavní jsou samozřejmě ty sluchátka. A na ty jsem hodně zvědavý. Jako na první pohled všechna čest, ta krabička vypadá úplně stejně jako originály a prakticky nemáte šanci poznat rozdíl, když se na ně jenom takhle koukáte. Ale jakmile je držíte v ruce, tak už cítíte, že je tady něco trošku jinak. Ten plast je takovej levnější, celá krabička je trošku lehčí a když otevřete to víčko, tak tady vidíte, že ta konstrukce je o poznání lacinější. Víčko u originálních Galaxy Buds Live jde docela stuha a krásně drží v jakýkoliv pozici, ho necháte otevřený. Jo, má tam takovej malej odpor. Zatímco ty fejky jdou prostě úplně volně. Jakmile je pustíte, tak se takhle zavřou. Není tady vůbec žádný odpor. Nic.
No a samotný sluchátka pak vypadají takhle. Vidíte, že designově je to jedna ku jedný. Zase na první pohled nemáte šanci poznat, že je něco jinak. Ale jakmile si sluchátka vezmu do ruky, tak wow, tak tohle už je hodně velký rozdíl. Zatímco originální Galaxy Buds Live váží několik gramů a v ruce cítíte, že je to docela těžká fazolka, tak ten fejkový kousek je neuvěřitelně lehoučkej a skoro to působí, že by byl prázdnej. Vůbec nechápu, jak je možný, že v takovýhle malinkatý váze se jako vůbec něco skrývá. A možná se mi to zdá, ale ten fejkový mi přijde o malinko větší, nebo takový buclatější. Nejsem si úplně jistý, možná je to daný tou barvou. Tady na té vnitřní straně můžete vidět tu černou tečku. To je senzor, který pozná, že to sluchátko máte v uchu. A i ty fejkový ho tam mají, ale já jsem zvědavý, jestli je to vážně nějaký senzor, nebo jenom nějaká... Samozřejmě, že to je jenom samolepka, žádný senzor tam není. OK, konec prohlídky, začíná poslech. Jdeme si poslechnout, jak ty nový sluchátka vůbec hrajou a jak vlastně sedějí v uších, tyjo. V uších sedějí úplně stejně jako ty originály, fakt úplně stejný tvar. Možná jsou opravdu malinko větší, když tam dám to druhý. Jo, jsou, teď v tom uchu to krásně cítím. Jsou o malinka to větší. Tak zkusíme spárovat, že by se tvářily jako Galaxy Buds Live i na Bluetooth. Takže i na Bluetooth se tyhle ty fejkový sluchátka tvářejí jako Galaxy Buds Live. Už jsem slyšel zvuk připojeno. Tak schválně vyzkoušíme něco pustit. Tak jdeme na to. Poloviční hlasitost. Už hrajeme. Ty brďo. Tak tohle to není úplně dobrý. To je přebasovaný jako blázen, ale ne, že by to bylo přebasovaný, takže by to mělo silný basy. Ono je to přebasovaný a ještě i ty basy stojí za prd. Tak zkusím nějakou jinou písničku. Tady máme nějaký kytary. Tyma, to je rus. Tyjo, wow, ale víc slyšet nepotřebu. Tohle to bohatě stačilo. Dám to pryč, zkusím se teď ještě spárovat originály, snad mi to spraví chuť. A jedeme. Tohle to je jiný kafe. Tohle je nesrovnatelný. Ve výsledku asi právě poslechnutí těch samotných sluchátek může být asi nejlepší způsob, jak rozeznat fejky od originálu, protože originální Galaxy Buds Live hrajou fakt hezky. Jsou basovější, je tam znát důraz na ty basy, což je daný částečně tou konstrukcí, která není plně uzavřená, takže tomu musí dávat trošku víc té energie do té basové složky, ale jinak prostě hrajou fakt hezky. Zatímco ty fejkový na první poslech poznáte, že hrajou otřesně. Jako originální Galaxy Buds Live. Pokud vám sedí tady ten tvar, hledáte nějaký peckový sluchátka nebo malinkatý sluchátka, který vám nebudou překážet, buď to v přilbě, nebo třeba i při spaní. Kamarád, který mi je schodil do záchoda, tak by chtěl primárně spát a pouštit si nějaký bílej šum nebo něco podobného, tak na to jsou super. Kvůli noise cancelingu je v žádném případě nekupujte, to nemá smysl, ale na hudbu jako malinkatý sluchátka se skvělou výdrží s kvalitním zvukem jsou perfektní. A i ta cena už trošičku spadla. Galaxy Buds Live aktuálně stojí 4,5 tisíce korun. Osobně bych to představoval ještě o 500, možná 800 korun níž, pak bych to mohl doporučit úplně s čistým svědomím, ale do té doby tady máme pořád Galaxy Buds Plus. Skvělý sluchátka, který aktuálně seženete kolem 3 tisíc korun, asi nejlepší deal, co se klasických špuntových sluchátek, těch kompletně bezdrátových, na trhu týče. Odkaz na fejkový Galaxy Buds Live vám do popisku videa dneska nedám, protože je opravdu nechci doporučovat, nechci podporovat tady to kopírování jedna ku jedný, včetně krádeže loga, sériového čísla. A zkrátka tohle je spíš pokus o podvod, že někdo nakoupí hromadu tady těch sluchátek a potom je bude prodávat třeba na Facebooku za nějaký neodolatelný peníze. Dávejte si na to bacha. Rozpoznat fake a originál není vždycky jednoduchý a ne vždycky máte vedle sebe oba dva produkty, abyste je mohli přímo jeden proti jednomu porovnat. Když vám někdo dá do ruky čistě jenom tady ty fakeový Galaxy Buds Live, tak nevím, kolik z vás by poznalo, že se nejedná o originální sluchátka. Takže v žádném případě nekupujte přes inzeráty něco, co si nemůžete rozbalit a sami vyzkoušet. Protože i ta zalepená krabička může být fejková. Viděli jste to tady. Dokonce i ta plomba, sériový čísla, všechno tady je. A teprve, když to rozbalíte, tak zjistíte, že se jedná o falešný produkt.
No tak jo, to je za mě pro dnešek všechno. Já moc děkuju za pozornost a moc děkuju partnerovi dnešního videa, kterým je služba Tiply, cashbackový portál pro nákupy na internetu, kdy se vám z každého nákupu vrátí několik procent zpátky. S Tiply můžete nakupovat ve stovkách českých e-shopů a i hromadě zahraničních, včetně AliExpressu. A s každým nákupem tak ušetříte až několik procent, který se vám vrátí formou cashbacku. Detaily máte v popisku dole pod videem a když využijete registrační odkaz, tak navíc dostanete bonus 200 korun nebo 5 euro a zlatý účet na 100 dní zdarma. Já vám ještě jednou moc díky za pozornost, doufám, že se vám dnešní video líbilo a pokud jo, tak nezapomeňte dát like, sdílet ho a taky odebírat kanál Whiterby Channel na tlačítku tady dole pro mnou, abyste nezmeškali žádný nový videa. Další videa jsou taky tady a tady, běžte se tam taky podívat a já se budu těšit na viděnou zase příště. Tak ahoj.